Ty vole, zdál, kámo, zdál, ty vole, nekecej, ty vole, koho tu mám, ty vole. No nic. No tak co? Tak co přijímačky? Kurva. Jo. To bylo úplně lehčí, kámo, než vole minulej rok, kámo. To bylo úplně easy, vole, teďka. Takže tam byl, jo? Tyva, já jsem to zadal jak king, vole, bracho. Jako, ne, fakt přisám, kámo, to bylo úplně easy, jak nebyl, ty vole. Já to stihl napsat, kámo, a stačil jsem se ještě, kámo, jít, vole, na záchod, kámo, trochu poňkal, vole. Kam jsi si dával, vole, přihlašky? Kámo, hej, ty vole, na číšníka, no, vole, kuchaře, vole, bracho, mrtě, vole, ti budu servírovat podloraj a potom. Ty jsi šel na číšníka. A na kuchaře, ty debil. No říkám, obchodku, kámo, a potom, vole, telekomku, že jo. No a třetí? No, říkám, vole, ten kuchař, vole. Hej, bracho, jakoby, reálně, kámo, kdyby tam třeba na základce nebyl třeba Hruška, vole, a další lidi, kámo, tak by, bracho, to bylo, ty vole, nejvíc, kámo. Řekni, vole, kámo, kdo tě nejvíc strál na základce. Kámo, ten, kdo vytvořil Jedu do nebe. Kámo, já jo, vole, ty zmrdá. To byl Tak ty? to ní. Ne, počkej, ne, jako fakt sorry, kámo, abych tady fakt jako reálně nikoho, vole, jako neosvědčil. Kdo to fakt udělal, kámo, vole, toho dolara, vole, jakože, vole, to zremixoval, tak. Znáš Kubu Knibla? Co? Knadla? Alexi. No Knibl, kurva, ten pičo, ten víš, že on je ve videu, kámo, vole, jednom. Kámo, to je Knibl, čum na to. Jo, pojď, Alexi, kámo, já nevím, co si mám stáhnout záru, poraď mi, kámo. Fuck Hitler. Dneska tu byl ten, ne? Nejvíc sportovní postava, kámo, v naší třídě bývala. Horuta? Jo, kámo, přesně. Hej, víš, co on udělal, brak? On prostě regulérně přišel ke mně domů. Bracho, já nebudu ani říkat, bracho, že si neumyl ruce a tak, vole, to už pičo, to už je prostě takový zvyk, prostě u něho, že A pero mělo mi to? A kurva, co? On si sednul prostě na gauču to tamto a potom reálně přišel a vlezl by prostě na komp, ne bracho, ne že by se zeptal, jestli může a tak, vole. A víš co on mé? Regulérně prostě stáhnul pičové si Steam, vole, a šel si vole nainstalovat hru prostě. Taky prostě To nemáš vesmo na počítači, jak? Já ho měl otevřený, vole, já jsem hrál, vole, pičo ne. Ty vole. Z toho, vole, pičo jebne, vole. Ty zase v něčem jedeš, nebo jako? Hej, pičo. Kurva, říkám ti, že už jsem přes půl roku čistý, kámo. No nikotin, no koffein, kámo, no nothing, vole. Ani bracha? Only health... Počkej, vole, jak se to kurva říká, vole, zdraví, vole? Hej, vole, ty jsi fakt koko do piči. Ne, fakt, ale vole, tě mám pičo, ty vole... Jo, taky bych chtěl. Ty vole, ne, až tak, bro, do piči. Kámo, já jsem only for girl, vole. A už máš nějakou, nebo? Kámo, čekám furt na tu, vole, vyvolenou. Však má, vole, na tapetě, ne? Ukaž tapetu. Počkej, já tam mám denní tapety, takže teďka tam mám huskyho, vole, jak se, vole, válí ve sněhu, vole. Ty jsi na psy? Nejsem na psy, ale mám rád psy, ty debile, vole. Teďka tam mám nějaký New York asi, vole. Přísám, já vždycky, když vypnu telefon a zapnu kámo, tak tam mám jinou tapetu. Já to mám pomocí toho AI, nebo co to je, vole. Jako vy tam máte fakt furt jako tu jednu tapetu, vole. Jo, to mám nahatého, no. Ale nejsou péčko, ty debile, vole. Ale gay péčko je péčko taky, takže... Pičo, ty v životě asi fakt nepochopíš, kámo, že fakt nejsem, kámo, na kluky, vole. Dobře, ale jebal tě bracha, vole. A máš proof, vole? Potřebují. Dobré, půjdeme na testy, oni ti tam, vole, zanalizujou prdel a zjistíme, kdo tam byl naposledy. To vím přesně, kámo, to vím přesně, vole. Takzvaně tam bylo jídlo, no, naposledy, vole. Kdo se strčil do prdele, kurku. Jak to chutná kokosově, nebo? Nevím, kámo, ale prý kokosová voda prý je dobrá. Dobré, jak to dopadlo s tou borkou na tu hraní? No jak kdy, no, vole. Občas jo, občas ne, vole. Když si napíšem, tak kámo to, tak jdeme hrát do mé, vole, fonko. Už viděla tvůj fotku. Asi já myslím. Jsem se ptal, jestli už zamrdali. Hej, ještě ne, kámo, a nestydím se za to. Jo, s bezdělkem. A ty jo, už to pešme. Mm. Jakože fakt jo, no cap. Jo. Ale jako gay sex je furt sex. Pičo, co jsem on, vole. Kurva, vypadám jak bracho. Jo, vypadáš jako gay. Zmrdy skurvenej, vole. Co mu závidíš to vapo v té držce, nebo ti to připomíná tebe z brachu, nebo? Hej, ty debile, kamo, víš jak dlouho jsem, vole, to pičoval nikotin, vole. Jak dlouho jsi neměl brachu v sobě, co? Za tohle tě fakt, kamo, že budu nenávidět, ty buzerant, ty skurvenej, vole. Dneska je apríl, ne? Po 10 dnech, no. Jakoby jsou tam jedničky, tak já prý. 11 v což je 12, paště nevolejte na mě, fízli fakt ne. Jakoby, já mám místo školy Fortnite, no, teďka posledně. Reálně, já bych fakt si dal, kamo, reálně sráz, ty vole, jakoby celé třídy a tak, ale kam, víš jak bych tam brachu přišel, jako? No, jako ten clown.
Ne, já bych si oblekl, kámo, tech freesku, vole. Dal bych si na sobě, kámo, ty forsy, vole. Takzvaně na voltíčka, víš co. Jo, a z brachu tež. Hej, ty jsi fakt skurvený buzerant, vole, jo, tak si, ty jsi fakt bůzna. Přísám, já už v životě, kámo, nic nepošlu, kámo, v životě, brácho. Ti tam byla inspirace, jak máš přijít. Pičo, víš co, reálně, to byl Halloween, ne? A já jsem si myslel, že tam přijdu jak Joker, ne, vole. Honza, neviděl, že si to brojně fotíš prdel. To byl Alex, ty debile, vole, to je 8. třída, ty idiote, kurva. Ale to je jakoby tvoje chyba. Jo, a jaká moje chyba? Ale na to, vole, měl si vzít XXL tepláky, nebo já nevím. Ne, asi kam ty jsi dělal slib. Stěžuji si na to, že ti leze prdela, že jsi se na tím vyhodil doma, kámo. Já jsem se hodil na někým jiným, vole, zaštřit. Je to Sára, že jo. A kámo, jakoby co tam jde vidět na tom plochem, kámo. Přijď ke mně, dáme hoňku. Ale si kámo, si to někam nepostaneš, vole, tak je to v klidu, vole, ale... Dobré, jdu si pro večerní čaj, zmrdí, vole, pičo. Strč mi ho tam. Na sobě outfit za 150, uči Balenciaga. Jo, prosím, Jane, mluv dál, už jsem skoro hotový. Bude ti jako stačit odpověď, kámo, že někoho z našich miloval, kámo, třeba půl roku, vole? Kdo to je, byl jsem to já? Byl jsem to já? Ne, byla to Sára, vole. Tak to bych nečekal, kámo. Ne, kámo, fakt, ale brácho, od 7 třídy až kámo do konce 9, vole. Kurva, ale nechci pěškotek, kámo, já chci něco jinčího. Co chceš, co chceš? Chceš ho tam ode mě, nebo od brachy? Ale není problém, napiš, přijdu, udělám, odejdu. Tak zítra ve 12 zmrde. Ok. Ale pozor, jako mám ho velkého. Ty se směješ, vole, ale to myslím fakt jako hodně vážně. Víš, že ho máš velké, jo. No to tež, ale že přijdu. Nebude to bracha Charlotte? Já nechci dělat jako mašinku. Tak tím pádem ve 12 zítra. No to udělám s Janem zítra, budu dominantní. Ty debile, vole, já nejsem tu, ty idiote, kurva. Jestli pejšmane, brácho, jestli jsi tak blow upnul, kámo, tak jako velký big up, vole. Dig up? Jestli fakt dáš, kámo, 30 kliků, vole, kámo. To nedáš? Ne, pičo, protože ty vole, jakoby, jsem přestal s fitnessákem, vole, no. Tam já už necvičím, vole. Já spíš teďka, vole, jedu, vole, jogu a tady ty věci, vole. Racho, co je na tom do píči, jak jogu, jak goudit, vole. Kdyby se to brojně nechal omrdat od psa. Třeba Jan. No, ale brácho, bylo to fakt, kamo. Jo, bylo to od psa, bylo. To seš ty na ta fotka. Ne, já vás mrdám, bracho, já jsem chtěl, vole, do piči noční pičo, vole, chillovej, vole, ten, kurva. Pičo, budete, vole, tady říkat, bracho, že jsem na muže a tak do piči. A nejsi, vole. Jak bych chtěl tam zdýl na té fotce. Na krosky, ne, to přijde na mocky. Hej, už jste slyšeli, kamo, tady ten track, vole, počkejte. To pustíš píčo. Aha, Zapoj tam hello, aha, baby, ráno palej, nedělo spalou, aha, mě čekají ve kulové, žiju film jako Balboa. 11 legálních věcí na lepší výkon, vole. Dobře, ale neříkal jsi, že necvičíš? No cvičil jsem 11 let, no, vole. Dobře, takže ty myslíš, že jsi v 5 letech šel do gymu. Je mi 17 let, kámo, takže můžeš si tohle odvodit, vole. A měl jsi ve škole? Hej, já vás mrdám, vy jste fakt úplně idioti. Přestaň to ale krýt, kámo, že jsi vole na psy, kámo. Řekni, že jsi normálně na muže, kámo. Já jsem taky na muže. Potkám ty smrde, vole, tak píšu, dojdu za tebou, kámo. Těším se, bro. Těším se. A podám ti ruku, kámo, řeknu, že jsi totální píča vyprcaná a odejdu, vole. Prostě bych jebal Venyho, kámo, to řeknu no, na plnou hubu. A ty Veny? Zvedáš něco víc než Hrnek, no? Ale že já říkám on. Na čem, kurva? Na péru kolik zvedáš? Kámo, ne, fakt do piči. I kdyby to fakt někdo dělal, kámo. Proč by to někdo do piči dělal? Já nevím, proč to dělám, baví mě to. Proč by někdo chodil do fitka? Bo to baví, tak mě baví třeba zvedat 3 kg na péru. A ještě mi řekni, že na tu, kámo. Tam rejpuju 2 vole. Ale Aby víš, když když to- péro, kámo, tak si ho vytahuješ, kámo. Vytahuješ si jenom zbytečně před košku, kámo. Hej, dobré, já se jdu zeptat AI, kámo, jestli to je možné, nebo ne. Jde posilovat penis? Fyzicky samotný penis, tedy vepoživé těleso, se posilovat ve smyslu budování svalů nedá, vole, protože neobsahuje klasické svaly jako třeba biceps, ale existují určitě metody a cvičení, které mohou podpořit erektilní funkci pro krmení. Výdrž a v některých případech vnímavou velikost, tedy jsou některé z nich. Kegelovi Cviky. Tyhle cviky posilují pevního dna, zejména PC sval, který hraje roli při erekci, ejakulaci i kontrol močení. Vole. Pravidelné cvičení může zlepšit kontrolu Je jumping, vole, myslím, jumping je kuličního natáhání penisu, která má údajně vést k jeho zvětšení činnosti, ale někdy vědecké prokázané a hrozí riziko poranění při nesprávné plánech. vakuové pumpy. Ty jsi jako věřící, jo. No a máš problém s tím, jako? V mém primu, pičo, jsem byl mega gym rat, vole. Jo, to víš, jo. A kdybych tam prostě přišel pičo, kámo, ty pičo v takém dripu, vole, co teďka nosím, kámo. To nosíš, pyžamo. Ne. Real shit, kámo. Co nosíš? No mé tech frisku s forsama, kámo, a s tou pičo. To je originální. Ok.
Nevím, prostě jukej drip, vole, mám v píči. Takže máš jen už jako u sebe? No to si piješ, vole. Takže ty jsi jako wannabe ten Central C. No to si piješ, kámo, vole. Jo, dal by si to? Od něj by si nechal? Co ty, že gay? Ty pičo, přesně, kámo. Dám ti do držky jednometrového péro, co teda to? Jestli ho chceš mi kousnout, tak možná. Já Jako jsem, za kámo, trochu. šel na Spotify a tam našel, kámo, že Jan Hroch podcast, kámo. Tady No, má, to nepustím, pusť si prostě. potom, pusť si. Ale to nejsem já, ale. Ne no, to nejsi ty. Jakoby... Můj taťka šla pro mlíko, no. Ej, kdo to je, pičo, zmrt. To. Já jdu nahlásit. Kde to tu je, vole? Já to jdu nahlásit. Jan Hroch, JR, jako junior. Ty jsi junior. Ty jsi junior. Já vás fakt mrdám, vy jste prostě... Víš, že to je, kámo, vole, AI šik. Víš, že to je, Jasně, vole, to je celé AI, kámo, co jenom by to bylo. Pusť si to druhé. Smrdeš, kurvenej, vole. Bre, co tam honíš beze mě, kámo, takhle potichu, vole, musíš zdychat do toho. Ale ty jsi fakt úplně buzeran, vole. Fakt se ti to vymstí jednou. Jo, kámo, kdo má větší? Brácha nebo pes? To mele, jakým jazykem mluví ten koko. Odmutuj se, když budeš normální, nech. Budu hodný. Jo, vedený, děkuji. No ale fakt, jednou něco pičo řekneš, vole, a fakt se tady mutno, vole, mám tě fakt Proč se zmutnul? Dosáme tu furt píšeš, kamo, jak bys mě omrdal, vole, a tak, vole, ty idiote, kámo. Ty mě? Nejsem Ne, za- tebe, co jebe? Nejsem za prvé gay, vole, to už by si spíčo mohl, kurva, konečně zapsat, vole, do té tvojí vymrdané držky, vole. Dobře, už ho konečně zase neslyším toho buzíka. Jebal bych ti babičku. Počkej, a ty máš ještě babičku, nebo už ne? 3 metry pod zemí, to se počítá. Kurva. Baby sharku tururuturu, baby sharku tururuturu, baby sharku tururuturu, baby sharku tururuturu, baby sharku tururuturu. Jo, řekni mi jednu songu od ní. Však ty malé zvolá, ne, ty debile. To ani není jeho, ty kokote.